Nazdar lidi, tady já jsem Kidonky a chtěl bych se vám omluvit za to, že jsem dlouho netočil a teďka pro vás mám takový další díl. No, další díl to není, je to první díl. Jsem si založil kreativ, tak jsem si tady pro vás něco připravil. Tak jsem si to založil a trochu jsem tady pro vás něco postavil. Udělal jsem si takovej malý domeček pro začátek a já vám chtěl ukázat něco, začíme si to, ale to uvidíte hnedka. Ukážu vám, co teď jsem dělal a tohle bude naše další, tohle bude zase, co budu natáčet, budou to další videa, ale hlavně se chci vám omluvit, že netočím Minecraft jako normální, ale to se změní a teďka se mi nějak do toho nechtělo. No to je jedno, teďka vám ukážu ten projekt. No, projekt to není, takový jezírko. Budete koukat a říkám, jsem v kreativu modu, tak tohle je moje jezírko z lávy. Možná se vám líbí, ale rozhodně si to ještě zvětšíme. Jsem se prostě tady portnul někde, jsem letěl a tak mi napadlo, že si tady na skály dám tu lávu a pak mi napadlo, že to můžu zvětšit trochu, takový rybníček, kde můžu. No a pak mi napadlo, že udělám jezero. Ale je to jenom jeden blok hluboké, takže no to rozhodně vylepším. Zkusíme pavouka nalákat do lávy. Aha, tak on umřel hned. Byl vám dobrý meč. Tak samozřejmě si to zvětšíme, že mám takový domeček. Ale fakt se chci omluvit za to, že jsem dlouho netočil. A jinak tohle je takovej... Nedá se tomu říct speciál, teda bych řekl já, že se tomu nedá říkat speciál, ale tak mi napadlo, že pro vás můžu udělat takový jezírko. Asi takhle ty díly budou hlavně od té lávy, že to budu zvětšovat. Potom další, že budu dělat TNTčka, jakože udělám, že vykopou nějakou jeskyni a to pořádně skopu až na bedrock a nasázím tam TNTčka a potom to odbouchne a jako očekávám, že to budou velké lagy, ale to nás čeká teprve. No, takže já to tady a jenom udělám obvod, abyste ho viděli, já to udělám asi větší. Takže tady už od té jeskyně nepůjdem, teda. No, takže až tak špatný nápad by to nebyl, ale tam udělám takovou malou kle, aby to tam teklo samotný. Tady trochu teda uděláme. Já doufám, že se vám tohle bude líbit, no, když nevím, zrovna dvakrát. Ale to je na vás, ale lajkujte, pište, ale tu zombie, ne, dobrý, mám nedaleko. Lajkujte, pište, co byste chtěli, co mám třeba natáčet, ale budu natáčet jenom, když se mi to fakt bude líbit, nebo něco. Tak já tady udělám ten obvod, abyste viděli, zase nepůjdu až k mému baráku. Jako, ten barák, to je takovej. Jenom aby jsme tady budeme vždycky každý díl začínat, abyste prostě tady budeme vždycky začínat. Teda budeme se snažit. Teda já. Já vím, no, jsem trochu trapný. No to je jedno. Já to tady teda vykopu, vypnu vás, úvod jsem vám ukázal. Tady to takhle vykopu. Není to moc vidět, ale to je jedno. Ale jinak tohle je takový menší jezírko, jak bych nazval, nebo jezero. A takhle, tady to máme takhle, tady jsem to ještě nedělal. Tady bych taky plánoval, že bychom takhle propojili a dali sem, ale já vím, řeším kraviny. No to je jedno. Tak jo, já vás vypnu, vykopu to a budu zpět. Ahoj. Tak jo lidi, jsem tu zpět. A vidíte, jak jsem to vykopal, zrovna zábava to nebylo dvakrát, jak je ta láva, to je něco, jak se furt hejbe. A je furt světlá takový, tak je to strašný.
Nevím, jestli chcete vidět, jak to zaplňuju lávou, každopádně to většinou chci dávat, aby ten blok byl lávy celý, aby to nebylo jako, že neteklo. Takhle, protože takhle to vypadá daleko líp. Akorát nevím, jestli to stihnu. No, nicméně, nevím, jestli to chcete vidět, přemýšlím, jestli to chcete vidět, jak to naplňu, protože zrovna zábava to asi nebude. Jaký black. To bude teda zábava asi pro vás, no. Už tak v příštím díle napište, jestli chcete vidět, jak to zaplňuju. A už tam teče láva. Jakože to tam bude osvětlený, protože to je strašná tma tam. Jsem našel iron. A tam je jeho fest. Hodně, docela. Ne, chceme tam toho dost. Já vím, že můžu lítat, když jsem přece praštěnej. Snažím se to dávat vždycky na ten blok teda. A teďka je to zatím jeden blok, abych to mohl takhle naplnit a potom v dalších dílech si ukážem, jak to udělat třeba jako já to dělám sice složitě, asi jsou lepší jak to naplnit, máte lepší asi nápady každý, ale tak zase hraju kreativ, že jo, a tady se mi to páči na něčí, takže jako, aby to můžu dělat čím chci. A to hoří, fuj. Bylo. Já vím, že to nehoří jako ve skutečnosti, že by se to tady tak... že by to nešlo pryč, že by to neschořilo, jako prostě chápete mě. Doufám, že jo. Že se mi to nechce vysvětlovat. Tak co, já udělám jenom ten obvod zase jakoby tou lávou a potom... A zbytek si zase zbytek naplním. Co říkáte? Myslím, že asi souhlasíte, když tohle je stejně nuda taky. Ještě říkáte ten honky to mohu dělat takhle a takhle a vím, možná to dělám složitě, možná ne, pro někoho to dělám třeba normálně. Tak mě to baví třeba i takhle. Každý má svý, jak to má dělat, jak se to dělá tady to. Jo. Ale jestli nevíte o nějaký mapě, co bych mohl hrát pro vás, tak napište, protože já bych chtěl rozhodně nějakou hrát. A nechci se zase opičit po ostatních let's playů. Jako třeba Gonky má Vinous Fantasy. Teďka nevím, jakou má Minecraft fakt. Prostě každý má nějakou a nechci se zrovna dvakrát opičet, ale kdybyste mi nějakou navrhli, tak ať to má hlavu a patu, že jo. Je to nějaká normální. Třeba by mi bavila nějaká, kde se má hledat vlna nebo takhle jako. Bylo docela jako dobrý. A ne, že k tomu bude. Nebo ty CDčka taky není vůbec špatná věc, že udělat. Tak já tohle doplním, no to už asi nemusím ani vypínat, protože jsem to prostě jsem vás nevyp. Ještě zbývá jedna věc, poslední, kdo myslí, oni asi ví, tak já vás takhle nechám, ať se podíváte, na kterou já myslím. Co musím ještě odstranit trochu, víte lidi, já vám to teda ukážu. Kdo hádal správně, tak je to tady to, tahle taková zeď. Ne! Proč to furt dělám? Jo, a docela, já nevím jak vy, ale mně se to jezero začíná líbit. Dobře to osvětluje. Ale ještě se jenom podívat do té jeskyně, jestli to tam teče. Však tady to ještě uděláme, vyřešíme nějak a zvětšíme to rozhodně. Ty volko. Díle, že jsem to pustila, je tady fest ironu. Ono je teďka zaplavený, ono je to zaplavený tou lávou. Vám to kážu.
Říkám, já vás prosím, napište mi nějakou tu mapu, kterou třeba hrajete doma. Chtěli byste, ať hraju taky. A vidíte, je to jenom docela dost, ale skeleton nás nezajímá. A ještě tady trochu zvětšíme tu lávu. Tady trochu asi na designu takhle. Já vím, proč to designovat, že to je jenom láva. Ale tak, aby to teklo nějak. Jakoby kam chce, aby to teklo. Tady to zabědněme, to tady vyčuhuje z davu. A teďka ještě uděláme, že to tady takhle naplníme. Ještě tady a tady. A ono se to snad spojí s těma ostatníma lávama. Ale zombík. Vidíte sami. Tak to budu doplňovat trochu. Co to tady rozteče, to pustíme ještě tady. Tady, všude, ať to tady, ale svině chcípne. Jen já nechci nadávat tomu praseti, ale svině se tomu přezdívá. Pojď sem, skeletone. Nebo bouchnem, protože to je nějaký bugnutý, že po mně nejdou, když je nebouchnou. Když on mě chtílí a ode mě se to odráží jak od skály. Já mu udělám takový menší kouzlo. On umře v lávě. Tak jo lidi, to by bylo asi pro dnešek všem. Já děkuji za shlédnutí, lajkujte, dávejte odběr, komentujte a hele, musím dělat. No a nějakou tu mapu mi teda sežeňte, nebo jestli mi nějakou dáte, budu strašně rád. A to je pro dnešek vše, já se s vámi loučím. Příští díl to zase o něco zvětšíme. Jak chcete teda vy, musíte mi napsat. A já přemýšlím o tom, že asi příští díl bychom to mohli udělat hlubo, aby to mělo víc bloků dolů. No nic, no jinak to je dneska pro dnešek vše. Lajkujte, dávejte odběr, pište, komentujte. A to je pro dnešek vše. Nazdar!